Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u OSUD, což je výklad na tři otázky. Na tři otázky, které si můžete teď v duchu sesumírovat, zatímco já si budu míchat karty. Některé karty se vám můžou zdát, že jsou obrácené, ale nejsou. Nemějte obavy. Jsou karty rodů. Vykládám tady dneska s kartami z her o trůny, což nejsou vykládací karty, ale já jsem je k věštění začal používat a docela mě to s nima baví, musím říct. Tak uvidíme, jaké odpovědi dostanete na své otázky. Samozřejmě ani toto není celý balíček, je to jenom polovina z něj, nevypadá to, vidíte, je to fůra karet, já myslím, že to stačí. Tři otázky. No vidíte, tady to mi přišlo, že si mám nechat. Třeba je ještě dovyložím nějaký karty, uvidím. Tak, první otázka. Druhá otázka. A třetí otázka. No vidíte. A jedna karta, která je společná pro všechny. Jak to krásně vyšlo. Tak jo, tak se na to mrkneme. První, druhá, třetí. Začneme, ale začnu od třetí. Máme tady rod Greyjoyů. A jejich heslem je My nesijeme. A na této kartě praporce krakatice máme poselství od Tywina Lannistera. Greyjoy požaduje jako odměnu za svoje spojenectví polovinu království, jenže co udělá, aby si je zasloužil? To je první karta. Druhá. Vysoká zahrada. Třetí. Loděř z panského přístaviště. Třetí. Drak mládě. Čtvrtá. Valerijská ocel zbraň. Vdovin nářek. A jako poslední karta, jako teplý déšť. Možná bych vám mohl dát blíž, abyste si ji lépe prohlédli. A na ní stojí jeho krev, která ji potřísnila obličej, byla cítit jako teplý déšť. No. Hned od počátku je vidět, že se tady v této otázce nárokujete něco víc, než byste ve skutečnosti měli. To, co si nárokujete, je v duchu vlastně tou vysokou zahradou. Chcete spolknout celou tu odměnu. Loděř z panského přístaviště má v ruce pracovní nástroj a zdá se, že potřebujete, pokud si něco nárokujete, ještě něco hodně jako na tom zapracovat. Ještě hodně. Téměř mi chodí postavit celou loď, abyste aspoň, když už nic jiného, dojeli do toho přístaviště. Je tady drak mládě a zajímavé je, že tady v té posteli vlastně vidíme Brenna Starka, což je také dítě. Takže vy si tady něco nárokujete proto, abyste měli něco pro svého potomka. Je tady valerijská ocel jako zbraň a konec konců
Na této kartě leží na zemi mrtvý, který se snažil zabít Catelyn Starkovou, která ochraňovala Brenna, která ochraňovala vlastně dítě. Takže je tady potom i nějaký protiútok. A ten protiútok nevnímám fyzicky, tak jako je to tady popsáno, ale vnímám ho jako, že v momentě, kdy si v této otázce budete nárokovat víc, než je zdrávo, tak z druhé strany čekejte ťavku. A i vy, když tam budete mít, řekněme, správné záměry, tak se vám nemusí podařit obhájit to svoje stanovisko, i když ve výsledku je tady pak poražený ten, který útočí. Jo, takže pak to vítězství, které vy tam můžete zažít v té otázce, bude mít ale hořkou příchuť. Jo, že víte, že jste si nárokovali něco, co je neodpracováno z vaší strany. Museli byste ještě hodně máknout. A ještě jste vlastně utrpěli, nebo rozdali úder, nebo vrátili úder, který byl smrtelný pro toho druhého, že neprávem jste něco získali. To cítím jako šmrcnutý trošku karmou. Krakatice, ta mi říká, všechno to je jako zahalené tajemstvím. U druhé otázky máme tady meč v temnotách. Máme tady kartu Eddarda Starka a jeho poselství zní: zimy tu bývají kruté, Starkové ale vydrží ledacos. Vždycky jsme museli. Jako třetí karta, nájezdníci chřestivé košile. Tak tady máme kartu Geoffrey Baratheona. A poselství této karty: můj syn, jak jsem mohl splodit syna, jako je on, nede. Pak tady máme Lorda Regenta. S informací: pobočník slouží, informoval ho mladý rytíř Prostořece. Regent vládne, dokud král nedosáhne patřičného věku. Musím říct, že tadyhle Akastriova skála s poselstvím: říká se, že v srdci Castrejovy skály není nic než kámen, což pronesla Catelyn Starková. Což znamená, že tady máme karty partnerů Catelyn Starkové a Eddarda Starka. Pak tady je nepřítel Geoffrey Baratheon. My víme, že mu byla svěřena nějaká moc nebo nějakou moc si uzmul, což vlastně potvrzuje karta Lorda Regenta. Mně tohle to připomíná už nějaké poselství, které jsme spolu pomocí těchto karet rozebírali. Jo. Takže pokud si vzpomenete na minulou věžbu z karet Her o trůny, tak to je vlastně takové pokračování toho příběhu. Meč v tmnotách, nájezdníci chřestivé košile. Mně to říká, že vlastně kolem Eddarda Starka se takhle jako združují nepřátelské síly. A karta Castrejovy skály jako kdyby odkazovala k duchu partnerky, která něco ví líp než partner. A partner ji neslyší. A on jde vlastně vstříc svému osudu. Že tady jako kdyby to chtělo, abyste se spojovali hodně s vyšším já, svého partnera v té otázce, abyste získali informaci, co by dělal on v mé situaci. Jo? Takže ať ty karty říkají, co říkají, tak to nejdůležitější je, co by dělal v mé situaci partner. Nechte vystoupat svoji energii k vyššímu já svého partnera, aby vám přišla ta informace. No a v třetí záležitosti tady máme lehtače s poselstvím: lehtač je přiměje řvát tak hlasitě, že se přitom pomočí, říká Čezvik. Pak tady máme obchodníka z Lenesportu.
obchoduje s nějakými zbraněmi. Pak tady máme Sir Jaime Lannistera. Žádní lidé jako já na světě nejsou. Jsem jenom já. Své přesvědčení o sobě samém. Pak tady máme kartu úskoku. Úskoku, který právě můžu dělat zcela vědomě. A útok divokým ohněm, který přijde v zápětí, co jsem udělal úskok. A pak tady je Lord Lannisterů s heslem Slyšte mne řvát, Hear my roar, což mi připomíná mimochodem heslo kočičí ženy ve filmu Batman se vrací. A pak tady je poselství A tak šílený král nařídil vykonat svůj poslední šílený příkaz. Otevřel svoje město lvům u jeho bran. Praporec lva. Skoro to vypadá, jako kdyby vás této otázce někdo chtěl donutit k tomu učinit obchod. A protože máte za ušima, tak vlastně ho v podstatě ještě přechytračíte. Taková hra na hru. Vy ho přechytračíte a vlastně vrazíte do jeho města, do jeho úřadu, do jeho podnikání, do jeho zóny, do jeho prostoru osobního, s tím, že vlastně tam vtrhnete jako ten lev a on vám vlastně otevřel bránu sám. To znamená, tady si zase pro změnu s vámi někdo naběhne. No a co je společné pro všechny? Máme tady solného mořeplavce. A poselství je, žádný člověk nemůže vědět, jestli něco dokáže, dokud se neodváží skočit. Takže je to hodně o odvaze, která je potřeba tady. Odvaha a poctivost. Ještě tady hodně poctivost. Tady hodně odvahy. Tak vám budu držet palce, ať v těch vašich záležitostech zvítězíte. A já se budu těšit příště. Pa, pa. Thank you.